Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii o svérázném kapitánovi malého vltavského parníku. Příběh vášnivé lásky, do které krutě zasáhla válka. Nebo drama o žertu, který nakonec způsobí tragédii. Hrdinný kapitán Korchorán, oznamuje se láskám vašim, a nebo to si bez viny. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.